No takhle. Ona mi manželka přišla na dvě baby, jo. Postava Edy, to je takovej chlapík, který vlastní cykloservis a přihlásil se na terapii kvůli závislosti na sexu, protože ho přinutila manželka. Ona mu přišla na dvě baby a nějak prostě to nevydejchala, že má sem tam nějakou tu bokovku, no tak on šel jako teda na tu terapii, že jo, ale mezi náma jako nechat toho nechce, jo, pač on to potřebuje prostě. Jo, ale rozvádět se taky nechce, pač ona jítě je jinak docela fajn.